Všechny možné, kdykoliv se vylezli, jsme spolu
do prdele. Zákony České republiky. Proto pokud jste pozemky, na kterých se neoprávněně zdržujete, opustíte pozemky do 30 minut. An alle Teilnehmer von Czechtek 2000. Nahoře jdou. Čelka. Zač slovo. Vypej čerový pivo. Jdeme mladou nevěrášku. Tak hele. Tak mi běhá už mráz po těle. Dáme ten kuse. Kdo? Dáme to, že to bude vypadat. Máte mezeru, hodíme vás do sběru. Thank you.
nepoužijeme a nepoužíváme. Tamhle mají díru. Tamhle jede vodík, jo. Yeah.
řekl, červená za byla znamení. Skoro za svobodu, jako. Červená byla znamení pro dělo, kámo. Než v Číně, tyjo. Jo, teď už to cítím taky. No a puste ho na nás. Svinčíku nebo násilí. Super, Cyprošky. Ne, ale
kruhovou obranu. Chápete to, ty vole, kdyby to nechali bejt, ty vole, tak můžu bejt. Myslím, to stejně, stejně jim to nepoužijete. Mám náhledný baterie. Ale on je tam podle.